Ahoj děti, podíváme se na stranu 52, cvičení 1. Přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. Úloha A. Tatínek se rozhodl natřít plot okolo naší zahrady. Vypočítejte, kolik metrů plotu bude natírat. Tak než se pustím do počítání, tak si tady tu zahradu, to bude asi ta naše zahrada, kde jsou uvedené délky, překles, překreslím do takového náčrtu ve kterém si mohu pojmenovat vrcholy, pojmenuji si i strany, a nyní sem přenesu ty délky tady z toho obrázku. Takže strana A rovná se 26 metrů, strana B rovná se 37 metrů a strana C rovná se 27 metrů. Tak, a budeme se moci pustit do úlohy A. Takže ještě jednou vypočítejte, kolik metrů plotu budeme natírat, když budeme natírat okolo naší zahrady. Okolo, takhle. To je vlastně obvod. No a ten vypočítáme tak, když sečteme délky všech tří stran. Takže v našem případě obvod rovná se 26 metrů plus, to máme tuhle, tuhle, 37 metrů a ještě tady, abych to nezapomněl, 27 metrů. Tak a teď to vypočítáme, Tohle sečtem v hlavě. Nejdřív desítky. 20 plus 30, 50. 70, to si budu pamatovat. 6 plus 7, to máme 13 plus 7, 20, 70 plus 20, 90 metrů. Takže, jak odpovíme? Tatínek bude natírat 90 metrů plotu, čili to je obvod. Tak úloha B. Tatínek již natřel nejdelší stranu plotu. Kolik metrů plotu mu ještě zbývá natřít? Takže nejdelší stranu, to znamená, že stranu AC, takže tu si tady přeškrtnu, no a zbyla nám strana A a C, takže 26 metrů, metrů plus 27 metrů rovná se to je 40 plus 3 na 53. 53 metrů. Jak napíšeme odpověď, kolik metrů plotu mu ještě zbývá? Ještě mu zbývá natřít 53 metrů plotu. No a C. -čko. Na natření jednoho metru plotu je potřeba 200 gramů barvy. Kolik barvy je potřeba na natření celého plotu? Tak celý plot, to je obvod a jeden metr je 200 gramů a to bude ne jednou, ale 90 krát, krát 90. Takže tohle to 2 x 9 rovná se 18 a k tomu tyhle ty 3 nuly. Takže 18 tisíc a čeho gramů. Takže 18 tisíc gramů barvy bude potřebovat na natření celého plotu. Tak fajn, tři slovní úlohy za náma a si myslím, že dokážete nyní sami.